Po dvou letech jsme zpět v Brně. Semifinále Tipsport Game Changer, návrat Muradova, místní vagabund Kalašník a mnohem víc. Lístky v síti Ticketportál. No a začíná nám hlavní zápas. Paradajzer versus Torres. Ryuchi sledného čtvrtého semifinalistu podočného Tipsport Game Changeru. Tak přiznám se, že vlastně to je to, co jsem říkal, že Torres vlastně nedávno odešel z gymu, z Lince. Ale do papíru to nenapsala, tak se mě celého upravil a celé to vyměnil, ale to je v pořádku, se soustředí na každý detail. Teď už pojďme do oktagonu, kde Rony zkouší najít cestu k vítězství stejně jako Torres. Rony spároval s Torresem, říkal, že ví, že má brutální bombu, ale že vidí díry v jeho hře a že si na něj věří. Ale samozřejmě respektuje tu jeho obrovskou sílu v úderu. Rony zatím drží ten stret. Naháňa Torresa. Víme, že výšková je váhová preváha je výrazná na straně Ronyho. Uvidíme. Tvrdá Ronyho. Tvrdá pravá Ronyho. Ale Torres je rychle zpátky. A dobrý round kick. Nicméně to byl knockdown jako hrom v boxu, už bychom počítali. Ale tady trošku jinde jsme, to je jiná vesnice. Pekná předná zasehla Torresa. Zatím Torres nevyřešil ten obrácený gard. A tím Torresovi překonává ta vzdálenost. On dobře pracuje i tradičně vlastně vykročených nohou. Takže ustoupit a vracet se z údery. No, Torres tam už třikrát šáhal po spodku Paradajzera. On je hodně tu levou ruku dává nahoru, raději spodek, než aby se nechal urvat hlavu. A vidíte, že tu levou nechává pořád někdy až vlastně příliš vysoko, ale raději víc než míň. Je tam Rony, zůstal v té kapse, Rones do ní vstoupil a dostal ránu. A Torres je aktivní. A všechno v pořádku. Ale zatím využívá tu dĺžku páži a lepší dosah na Torresa. Rozhodně. To je přesně, co já osobně jsem čekal, že nebude chtít sobě Torrese pustit. Zůstává v té kapse a že vlastně využije to, co on v té 70 má brutální. A to je ta výška. Otázka, jak dlouho Rony dokáže ještě 70 dělat, jestli ho vlastně o tom, co skončí Tipsport Game Changer, ještě v té váze uvidíme. Tohle je na Ronyho povalé, tohle je avizované, s tím Torres nemůže uspět. Ale už pocítil, že do té kapsy se mu chodí hůř a hůř. Minuta do konce prvního kola. No, Rony bude určitě pracovat s tou dĺžkou, čiže bude si povolovat, že tak Torres může muset dostat té kapsy, aby se k němu Rony přiblížila a tam se bude pokusit zasáhnout. Tak tenhle round kick by většinu lidí poslal na 14 dní do nemocnice. Torres.
sežral zrovna druhý, úplně stejný. A dělá, že to ani tak úplně nevadí. Ale zatím je to masterclass od Ronyho, co teď? I teď ubránil ten pokus o takedown a z toho obráceného gardu dál trápí 10 vteřin před koncem prvního kola svého soupeře. Rony je uvolněný, hraje si vynikajících prvních 5 minut právě pro něj. No, kurz 1.15 versus 5 před druhým kolem. To je přísné, proč to nesou, co? Ale pokračuje v tom, čemu fungovalo v prvom kole. Výborně mu pracuje ta predna. Opačného gardu nabitá ta zadná. Na round kicky tvrdé, které zasahovali Torresa. Pekný spodok. A zachytený Kobroliho, ale nechala Torresa sa postaviť. No hlavně on nechtěl být evidentně s Torresem na zemi. Vyhovujeme to takhle úplně, ty jedničky. Kompletně si Rony věří v tom postoji a vůbec necítí potřebu zkoušet cokoliv jiného v tomhle zápase evidentně. Cítí, že si našel ten správný distanc, že se Torresovi nechce do té kapsy, tak jak on říkal, jakmile zkrátím vzdálenost, tak to pro něj bude peklo a Rony tu vzdálenost prostě určil pro zatím dosavadní průběh zápasu a Torres naopak ji nedokáže získat na svou stranu a to je klíč postupu do semifinále, alespoň do této chvíle. Respektuje ty Ronyho ruce, podívej se, jak si zacouvá do toho pletiva. Cítí tu Ronyho převahu, který určitě má i o dost kilo víc než Torres. To je 5 kilo navíc, může mít Rony možná v zápase podle mého názoru. Je to tam pěkně dávkuje, už vidíme z farbenu tvár Torresa. Mali se tam prejavuje ta damage. Rony si opět pěkně povolil. To si hovoril, našel si tu správnu vzdialenost, kde on dokáže zasahovat Torresa, ale je mimo Torresov dosah, teraz Torres skočil do toho single legu. Takže tam zakročit Ronyho a dostal ho na zem, ale Rony mu ještě ruky vyťahol. Krátký úder ramenom od Ronyho a pretáča Torresa na pletivo. Máme ich tu rovno pred sebou. Na to pletivo v klinči by sa mala tiež prejaviť tá váhová prevaha na strane Ronyho Paradisera. Krásne odišiel s hladkom a vysypal tam kombo úderov na Torresa. Myslím si, že Torres začínal mít problém s tím, aby sám věřil, že je nějaká cesta. Samozřejmě má obrovské zkušenosti a víru ve vlastní schopnosti. Už se dostal z různých krizových situací, včetně toho zápasu s Lengálem. A teď mám pocit, že je na něm prostě vidět, že najednou je na něj Ronyho až příliš. Teď trefil ale dobrou levou. Jeden úder může změnit samozřejmě vše. A Ronny sa pekne hýbe aj do strany pri tých výpadoch Torresa.
ta tajemnice začíná prejavovat na Torresovej tvári. Nástařin Rony nikam nespěchá. Označil si terč víc než dobře. A terčej tvrdě zasahuje. Tak dělá z toho skoro až exhibici. Přeskočené koleno na závěr. Tak poslední kolo dnešního večera a už je ten kurz úplně šílený. 1.04 ku 10.3 a to byl Torres, jestli se nepletu na začátku, úplně největší favorit celé pyramidy. Společně s Kejtou. Rony už fejkuje i naskočený high kick. Tak dobře se dokáže bavit tímhle zápasem. Stále nenašel recept, ako sa dostať Ronimu. Naopak veľmi variabilne zasahuje zatiaľ aj jednotkami v tomto kole, mu to úplne stačí. Držať si ho na distanc, zasahovať ho jednotkami údermi, dobre sa hýbať a kráčať k víťazstvu v tomto zápase. Prvé, druhé kolo jasne na stranu Ronyho. Ten sa nemá kam ponáhľať, respektíve nejak riskovať nejakú nezmyselnú prestrelku. Tady jít za nějakou krátkou vzdálenost s Torresom. Každý jeden výpad, který udělá Torres, to Rony pěkně sidestepom na to reaguje. Odchází, výborně se hýbe, pěkná kontra. No, dokáže Rony ukončit Torresa. Pořád to v Torresovi je, pořád. Ten tam zatne zuby a ještě zkouší odpovědět, ale Rony jede profesorsky, nikam se nežene. Diváci by rádi samozřejmě viděli to ukončení, ale Rony je pořád soustředěný. A jakmile vidí nebezpečí, tak celá správně reaguje, že uklidní tu situaci a drží si pořád ten přehled a kontrolu nad vším, co se přímo v tom kruhu zapletí ve mně. No, treba povedať, že Torres zasa je tak jednoducho ukončiteľný. Z 20 zápasov bol iba raz zatiaľ ukončený. Když si skúši rozhýbať Torresa. Znovu dobrá tá levá zadní. A Kojdan Duque tu sedí ve čtvrté řadě a už. Asi začíná střádat plány na svého nového soupeře ze Slovenska. Ale pořád ještě 2 minutky. Musí Rony zůstat soustředěný. A naopak Torres dá úplně vše do toho zbývajícího času, který teď měří 120 vteřin. Tak co, dokáže to ještě Fernando? Tedy Daniel. Tak 90 sekund, Gary na chvíli Ronyho postupu do semifinále. Zase dobrý spodek. Silovou vůle Torres utočí. On ho natrefoval, dal mu na hlavu, na spodky. Moc nekopal, aby se vyhnul takedownu. Ale těch úderů bylo dost a dost. Další dobrá přední. Zahupli jsme do poslední minuty třetího kola. 123 na 42, třikrát tolik úderů dal Rony. Našeho soupeř. 108 z nich signifikantních, to je brutální číslo, to je víc než vlastně 6x tolik. A tu prednu Torres absolutně nevidí, absolutně na ní nereaguje. Zhruba od polovice zápasu.
Tak co? Zkusí Roni nějaký závěr, to svoje skočené koleno, které tak miluje, 20 vteřin. Ještě dobré kombo dvou úderů. Další dobrá přední, tvrdé razítko. Rones to ustojí. Tak to koleno teď prošlo. Ještě jedno. Ladies and gentlemen, after three rounds, let's see how judges score this fight. 30-27, 30-27 and 30-26, all for the winner. And now, last semi-finalist of this sport game changer, fire me, Ronny Ronald Paradeiser. Po dvou letech jsme zpět v Brně. Semifinále Tipsport Game Changer, návrat Muradova, místní vagabund Kalašník a mnohem víc. Lístky v síti Ticketportál.